Já jí mám rád, ona má ráda mě, no a tak jsme se vzali. No, bereme se, ani nevíme proč. Já si myslím, že to nebude tak nejhorší. No. Tady ti přeju za to, jestli jsi ten rok se mnou vydržel. Druhý byl Martin, toho jste ještě zachytili. Reza 12 let, pak je Tomáš, tady to je vaší. Mají hodně problémy s tím, jak oni jsou hrozně pracovití, oni to očekávají právě od každého. Táta má na nás hrozně vysoký nároky a ať se snažíme, jak se snažíme, tak občas nejsou moc pochválený. Třeba bratr ten je takový, že prostě něco řekne mu táta a on hnedka jo, jo, a jde to udělat. Prostě, já se zatím svým stojím a to prostě neudělal. Ranu z domova prostě nepřišel několikrát domů, že jo? Mě to jedno. A jen to všechno řeknu třeba prostě úplně na rovinu. Třeba teď jsem si bude užívat, až bude trošku starší, a teď se prostě neužívá. To najdou lidi, kteří nám řeknou, a co jste si mysleli, že budete mít 5 dětí. Když jsem přišel domů, tak byly vlastně otevřený dveře. A prostě mezi rodičema bouchly emoce. Našel jsem Ivanu v kuchyni, dívá se jako nepřítomným pohledem ven a drží v ruce nůž. Jestli tam měli nějakou krizi doma, tak já si nemyslím, že to bylo úplně něco tak strašného. Sousedi prostě zavolali opravdu policii, normálně mě zatkli. Já o tom asi nechci moc mluvit, protože asi to mělo být. Nejdůležitější, aby se lidi měli rádi a já jí mám pořád rád. Je to tak naopak, že blbnou oni.